Takže ahoj lidi, já vás vítám u nového videa a dneska si zase zahrajeme Fishing Planet. Budeme chytat sem, nikam jako zvlášť a uvidíme, já půjdu tam dozadu a uvidíme, co chytíme. Tak nahodíme si první prut. Mám tam zatím jenom rousnice, já můžu se podívat. Hele, nechám tady rousnice, velký háček mám, nahodíme. Tak ukáž, jaká je tady hloubka. Vpravo nahoře to vidíte. 2,4 metru. No, to není moc. Takhle nám. A teď bych si vzal na splávek prut. Šel bych sem a jestli tady mám, tady ten si tam dám splávek. No, to je jedno. Dám si tam. Když tam dám prostě, no já si tam, nechám si tam ten velký hák. Prostě si to takhle dám, hodím to někam sem a uvidíme, co chytíme. Tak vůbec to nebere. Tak ty vole, bomba. Tak vytáhnu oba dva pruty a zkusím posunout čas, uvidíme, co to udělá. Tak čas máme posunuté a zkusíme to tam hodit a zase uvidíme, jako, co chytneme, tady nic jiného se říkat nedá. Tak bere nám to na splávek a máme. Doufám, že něco velkého, zabralo to hned. Je to bass. Jako, don't take this fish away. Jo, já ji vemu, teď. No, vole, klidně, protože já ji prodám za 103. Mně to šlo? Ono vlastně tady já jsem debil. Tady je, že když že vám to může vyjít, nebo taky nemusí. Jestli tady koupím licenci, tady tu advance licenci, abych to tady mohl prostě dávat. A uvidíme, co chytneme druhýho. Doufám, že to chytneme rychle. Tak něco nám tam bere. Zase na splávek. A už to vypadá trochu líp, tyhle. Ty vole. Já jsem to přehodil tam dozadu. Jak tam teď tady bude. Čekal jsem si třeba něco přijde. Něco hezkýho. A ono fakt něco hezkýho přišlo. Protože to vůbec nebralo předtím. I když jako počasí dobrý, všechno dobrý mě přišlo. Tak jsem to přehodil, ale a koukám, štěstí nebralo, no. Akorát tady mám ten blbej náviják. Tady budu zase tahat tyhle 3 hodiny. Tak už je tady docela blízko. Ty vole, nebudu radši nic zakřikovat. Ale nevím, co to je ani. Vypadá to, ty vole, mám jí? Velká bas. Ty vole, až taková, ale. No, ale tak jako, no to je jedno. Přišla mě malá. Uvidíme, co na ten feeder zabere, no. Já se tady posunu, když tak, abych to mohl vzít a uvidíme, co přijde dalšího, jestli něco přijde dalšího. Tak zase nám bere. Ne! Já jsem si toho neždal, jsem si pila. Nevšiml jsem si toho. Tak to bude pro tohle video vše. Doufám, že jste se dívali. Jestli se vám tohleto video líbilo, dejte sem like. A samozřejmě nejlepší podpora bude, když dáte odběr, tak se vidíme do dalšího videa. Čus!